Já měl takovou nějakou naivní představu, že budem někde v Polsku, že tam někde budu chodit do práce, že jo, práce mi nevadila. A měla jsem dokonce blbou představu, že tam budu mít víc volnosti než v tom Terezíně. Takový jsme byli. No. No tak jsme přijeli do Osvětimi, že jo, což jako bylo dost takový náraz, že jo, když jsme tam v těch dobyčácích, že jsme byli namačkaný si během 2 nebo 3 dnů, dojeli na tu rampu, že jo, a teď všude ten řev a ty psy a bylo to v noci, že jo, ty reflektory a ostatní dráty, no to už všecko jedno s druhým, to celkem už dneska je známý, jak to tam chodilo. No tak samozřejmě, co jsme měli za bazadla, všecko hned to tam zůstalo, nic, že hned tam na nástupišti mi nějaký tam vězeň sebral i hodinky, co jsem měla. A, no a nahnali nás, že jo, tam do takového do jednoho toho baráku. No a asi po 2, 3 hodinách zase od nás vyhnali k tetování, že jo, to se všechno odehrávalo v té první noci, že jo, nás tetovali, no. No a člověk jenom zíral, že jo, ani co to vlastně je, no, kde to jsme, co se to byl druhý den, pak jsme se trochu jako začínali rozkoukávat, že jsme viděli tam sousední ty lágry, no. Sešla jsem se tam s bratrem, který byl ve velmi depresivní náladě, protože ten prosincový transport prostě očekával, že tak jako ten zářijový transport, co byl před ním a šel, jako mladí lidi šel kompletně do plynu, tak oni prostě očekávali, že po uplynutí ty půlroční karantény, ten prosincový transport, že stihne stejný osud, že? No tak to jsme teprve jako koukali, kde to jsme a co nás tak asi může čekat. Tam všechno bylo zaměřené na to, za prvé přežít, pomáhat si vzájemně, že jo, i morálně a pokud to jde, i materiálně a připravit se pro situaci, kdyby měla nastat zaplynování hromadné, jako bylo s tím zářijovým transportem, že jo. Což prakticky znamenalo, že jsme byli rozděleni úlohy s tím, že každý věděl, není šance na přežití celkem žádná, ale prostě ten pocit, že nenastoupíme a nebudeme pochodovat k těm komorám, že tak to aspoň znamenalo něco, že jsem dostala krabičku zápalek, že jo, kterou jsem nosila ve dne noci u sebe a s tím úkolem, že prostě až bude nějaká ta zpráva, že jo, o tom, že bude selekce, že jo, pak další jako osudy. Takže bychom potom zapálili barák, no, to bylo všecko, co jsme, jako, a pak by byl zmatek, no, ze zmatku, jestli se zejde, co a jak, to nikdo netušil, aspoň jsme věděli, že uděláme zmatek. Teď jsem tam na smůlu, ale jedinýkrát, což jinak jsem byla vždycky zdravá, jsem zrovna v té době, jako těsně než začaly ty selekce, tak jsem dostala průjem, což byla taková dost obvyklá nemoc, protože tam jsme měli pořád ty tužiny, jsme tam jedli. No ale přesto jsem byla schopna jako jít k té selekci, že jo, no tak to mě pozitivně dopadla, že jo. No a pak nás teda převedli, pak teda se čekalo, co bude, že jo, pošlo nějakou, tam ta ilegální organizace, tam jako byly propojení ty tábory, že jo, tam Osvětim bylo několik táborů, že jo? Takže už měli jako tak dohodnutý, že jo, informace dávat, vždycky, když se připravila nějaká taková masová likvidace, že a tak dále. No, takže se čekalo, jaký zprávy se dostanou, že jo, co je. No a pak se ukázalo teda, že skutečně, protože vypadalo to jinak stejně jako když oddělali ten zářijový transport, že jo, taky dělali selekci a vybrali lidi a řekli jim, pojede někam na práci a pak místo na práci, tak šli do komor, že. No to, ale pak přišla teda ta informace, že nás skutečně jako převedou. Tak nás převedli do Frauenlageru jako ženský, mužský děkám zase do jiného. No a ty, co tam zůstali, tak ty už tam zůstali navždy, že?